Nacházíme se v kulturním domě v Josefově, kde si místní seniorky připravili adventní výstavu. Byly tu k vidění exponáty jako například ručně vyráběné betlémy, staré pohlednice a spousta dalších vánočních dekorací. Prvotní myšlenka na adventní výstavu vznikla už před rokem. Pořadatelky se tehdy inspirovaly v okolních vesnicích a rozhodly se také pochlubit vlastními kousky, které s tímto svátečním obdobím souvisejí. Včera od rána, od 9 hodin až do večera do 6 jsme to vybírali a my to máme udělané takovým způsobem, že prostě co si kdo donese, tak sám si taky naaranžuje. Takže nám to hodně ulehčí práci. Takže jsme prostě začali z jedného rohu a kdo jak přišel, tak si to tam dával a sám si to aranžoval. Někdo třeba to nechtěl, takže nám to dal, my se mu to naaranžovali trošičku, ale většinou tady každý prostě si to dělal jako sám. Přinést cokoliv, co s adventem souvisí. Takové bylo zadání pořadatelek a díky tomu byly na výstavě k vidění opravdu zajímavé a mnohdy až historické kousky. Ten nejstarší patří paní Vlaďce Lekavé. A tady má knížku, nebo jsou to tedy jako kostelní asi knížky, a to říkala, že myslím nějak roku 1800 několik, ale nevím přesně, protože jsme se do toho tam dívali a jsme to teda našli, takže myslím si, že to je asi prostě jako ten její nejstarší. Ona má nádherné, krásné ty adventní také kalendáře, ty papírové otvírací, co už v dnešní době vůbec není, že? Takže to jsou takové ty rarity. Od 19. století až po současnost, tak by se dal shrnout obsah výstavy, která zmapovala vývoj adventních dekorací. A jakýma věcma jste tady na výstavu přispěla? No já andělíčku, pak tu mám takové městečko, které hraje aj koledy, mám tu pohlednicu nejakou, mám tu aj spíš novodobé věci, mám tu jako takové spíš modernější. A tady do josefovských výstav se zapojujete pravidelně? Jasně, jasné, my jsme jako seniori a máme skupinu, jsme jako taková skupina, která to zařizuje. První samozřejmě byly pohledy jednobarevné, jo, černobílé, nebývaly barevné, to vůbec ne. Když jsme někdo měli barevné, tak jsme se to snažili třeba s těma druhýma, zase jako děvčatama, tak jak se říká, vyhandlovat. No ale mám teda tady také rarity, protože já jsem jako už, já nevím, kolik mě bylo, 8, od 8 roků jsem to vlastně jako začala tak sbírat ty pohledy. A měli jsme známých, tak trošičku jak kdyby aj do rodiny v Bojanovicích a oni měli rodinu zase v Americe, někteří v Kanadě, někteří prostě jako tak jako po tém světě. A tak já, co by děcko, taková trošičku drzejší, tak jsem k ní chodila a když mě to ukazovali, tak jsem si vyptávala, jestli by mě to dali, jo, a tak. A takže mě to dali, takže já tady mám některé ty pohledy vlastně až z roku 1934. Výstavu navštívili nejen místní, ale zavítali jsem také návštěvníci z Hodonína nebo Vsetínska. Vzhledem k tomu, že pořadatelky mají spoustu pěkných nápadů, není vyloučeno, že do budoucna uspořádají další zajímavou expozici.